Vyjde dneska, asi možná vás ten Přerov překvapil, hráli dobře a aktivně od začátku. Tak, na to, tak my jsme věděli, že budou hrát dobře, budou do Bruslova, hráli hodně tvrdě, hráli dobře před bránou a z toho oni dali 2 nebo 3 góly. Ty jsi sám dal 2 góly, nakonec to nepomohlo, ale přeci jenom ještě mohl by se zvrátit k jednotlivým těm gólům. Tak u toho prvního gólu tam parádně Machy naznačil střelu, objel obránce a dal ho mi to spoza brány do prázdné brány, takže to bylo víceméně jednoduchý. A u toho druhého gólu tam parádně Kozák přes 2 nahrával na Machyho a Machy to prostrčil na mě už v útočném pásmu a já jsem udělal kličku do backhandu a naštěstí to naspadlo. To prodloužení bylo hodně nahoru dolů, myslíš, že tam už se mohlo prodloužit nebo litujete třeba toho, že to tam nepadlo? Tam jsme si nevytvořili žádnou šanci, ani oni, takže to bylo spíš takový nahoru dolů, ale bez žádný šance. No. Potom v těch nájezdech, jak se cítíte na nájezdy? Tak záleží, kdo jak si věří no, na ten nájezd. Já jsem třeba dneska jel, nedal jsem, chtěl jsem střílet, ale bohužel jsem to nezvedl tak, jak jsem chtěl. A trefil jsem mu lapačku, no, takže to měl jednoduchý. Přišlo 4000 lidí, to je nejvíc v letošní sezóně. Je to rozdíl oproti těm klasickým zápasům? Tak určitě je to rozdíl. Přišlo o 2000 víc, byla parádní atmosféra. Škoda, že jsme nevyhráli. Možná ty lidi, ta půlka druhá přišla kvůli Jardovi, ale my jsme za to rádi, že přišlo tolik lidí a udělali nám krásnou atmosféru dneska.